10. prosince. A my takhle... 10. už? 10. no. Tak. A my s Jonáškem dneska zahajujeme vlogmas. Dobře, mamka spí ještě. No, mamka ještě leží, tak jsem se rozhodl, že dneska zahájím vlogmas já. Abyste si mě taky trošku užili, že? V těch vlogmasech. No, představte si, že Julka se jde za náma podívat, no, přivítat. Čau to lidi. Popapala, že teďka granulky. Představte si, že normálně nasněžilo, akorát nic moc, čekala jsem, že nasněží víc, oni včera hlásili, že má nasněžit až 30 cm sněhu, no ale aspoň něco, no. Kdyby aspoň tady toto vydrželo, že, Joni, do Vánoc, no. Tak by to bylo super. Jo. No, takže, co, ty jdeš ven? Tak běž, no, teďka tě otevřu, tak. No, Vendulka jde. Ona vždycky, jak tady ty schody někdy máme úplně zmrzlé, tak ona potom jde jak kdyby se posmolila úplně. Pomaličku, opatrně, protože jednou jí to sjelo a sjela po zadku. Jo, no, že? To chudák, tak teď si dává bacha. Ona sjela po zadku. No, tak co, půjdeš ven, co, nepůjdeš? Nejde. Uši dozadu. Jak Asterix. No, takže... takže... my jsme teďka právě posnídali s Jondou. Co? Jo. A já půjdu dneska trošku asi pouklízet tu terasu, protože mám ještě nějaké listí. Tak jsem řekl, že bych to udělal. No a uvidíme, co budeme dělat. Něco vymyslíme, že? No, takže... takže tak. Už jsme si s Jondou pustili mrazíka, že? Jo. Sice jsem taky říkal, že to ještě přijde, ale... no. Dobré, no. Tak se koukáme na mrazíka. A venku už to táje. Pomaličku. Sice oni říkají, že má zítra hodně sněžit. Já musím ještě dneska uklidit tady ten slunečník. Trampošku necháme asi, to jako asi nevadí. A to listí tady musím uklidit, no. Tady to listí pouklízet a... no, ona je malička, že? Bože... ale my jsme měli velkou sedlišti přece, že vlastně, ale my jsme ji tam nechali, že? Jo, a my jsme se s Ondrou na ní spolu vysekali. S Ondrou? No, my jsme tam v sedlišti? Ty jsi neznal Ondru ještě v sedlišti? Ne, jako tady jednou. Jo, tady jako? Jsme sebe narazili. Na male? No. No, tak to jo, to jo, no. No, no, ona je malička, no. My jsme s Jondou už dokoukali mrazíka, že? Jste koukali na mrazíka? Jo. Tak. Já jsem udělat smutečka, já jsem pozdě stala, já jsem to musela dospat ten týden. A ty, ty probděla noci. To jo, no. To jo, teďka chodíš pozdě spát, jak stříháš večer, že? No, ale v noci ne, spím, protože mám nějaké úzkostné stavy. Jo, tak. Takže co? Jestli udělat smutičko. Smutičko? Jo, mám Karel tady a ještě bavovku donesla. Jo, já jsem si ráno dal právě ještě to. Štrudlíček. Ty, abych to sežral, to dneska no, sežerem. A mamka mi donesla úplně to breče a je ty jo. My jsme si s Jonou dali ten matový. Ten vánoční, bylinkový. Ne, ranní zahřátí, dívej se. Kaž? Ranní zahřátí. Jo. Čas na sebe. A mě uděláš taky? Jo, tu kadudlovou omáčku, jo, bo to zbylo ještě ze včerejška, tak musím no, vařit. Však jo. No a Jonda říkal, že možná pojede večer babičce, protože mamka je teď sama doma. Já jo. Tak možná. Zlatý, jo? Jo, je. S tím je to náročné, mám 1 200 000 50 otázek za sekundu, takže to je prostě úplně... No. On neusne večer jako normální dítě. No jo, on není unavený prostě. Já nevím, co to je. On když jde spát v 8, v 8:30, tak prostě on nespí, no. Já nevím. On je energizer. On je energizer. On je zdi pokrývajec. Pokom je, že? To je zvláštní, no, že? No, on je zdi pokrývajec. No, tak teď jsem to chtěl říct, jako. Jinak jste psali Mišovi, že vypadá nezdravě, když je hubený. Tak chci říct jenom, že vypadal nezdravě, když měl 130 kg. No to jo, skoro, to jo. No. A že možná to zkresluje na těch videích, ale asi je jo, úplně všichni jo. Ochválí. Je úplně akorát, krásný. Jo, tak mám teďka 87 kg a měl jsem 120. Tak když jsme spolu začali chodit. Jo. Měl jsem 120, to ne, byl můj takový, jakoby... Vůbec vyhublý, nic konečně mu trošku začne... Ale počkej, moje maximálka je 122 bylo nějak, ne? 100. No.
konečně mu vynikly rysy, obličejové, krásná, takže... Ale víš co, ono to včera na tom videu jsem se díval, že jsem vypadal docela hrozně, protože jsem byl jakoby zarostlý, fusatý, do toho už i ty vlasy trošičku mi rostou, jako musím se ostříhat. Takže ono to zkresluje, ale nebojte, je naprosto zdravý a vypadá zdravě. Jo, jo. Chceš grilovat? No. Já jsem tady pěkně to, ještě jsem si vzal vysavač na krb, ať můžu krb vyčistit. Jo, doma. No, vysát, ale musím koupit na to tu srajdu stříkací. Jo. Na to černé. No a všechno tady pozamě, tam jenom to není moc. Jako nějak. Nasypeš prosím tě ten ptáčkům potom? Jo. Do krmítka. Uh-huh. Už tam asi nemají, že? Ne. Tam chodí. Takže jdu to. Venco, teď jsi byla venku, pojď. Ti akorát dám to, co ti dám. Mám to dát umyt, že? Jo, jo. A toto pojď, byla zvenku. To, co dám teda tam. No pojď. Pojď, teď tam byla, teď jsem tě utírala. Pojď, no honem. Pojď, venoušku, pojď. No, jdu to a jdu to trošku dát dokupit tady. A... Pojď tu za mnou, pojď. Pojď. Pojď, no. Pojď, tetko, pojď. Pozor na schody, no. Tak. Já jdu makat. Mhm, pojď. Já jsem uklidila, jestli jsi všiml ty pytle od těch popelnic. Jo. No. Tak jsem si jeden právě si vezmu. Jo, pojď, nečuchej, tam máme oběd, pojď. Tam prší? Co to? Ne. No, to ta je. No, to hrozno. To ta je. Jen zůstaň ven, co? Choval jsem už ten slunečník. Ty jsi šikovný. V prosinci jsme schovali slunečník. Tak kdyby náhodou třeba, víš, přišla ale nějaké... Ale palety tam jsou. Kdyby nějaké oteplení přišlo, že? No, ale to jsou zelené. To je, není, zůstaň, to nevadí, zůstaň, to se jenom umije na jaře. Jo. Takže tady si chvíličku pohraju a... Jo, já jdu stříhat video. Jo, vrchní stříhač. Dobře. Tady ugrilovat bychom si mohli něco. No já jsem říkal, no. Třeba živáčku můžeme udělat. Jo, ale víš co, mohli bychom si ugrilovat toho lososa na Vánoce. No, tady. Takovou plítu mám plnou no. Však kdybychom to zadělali, tak jak je to tady? Jo, no. Dali si tady ten ohřívač, tak to můžeme fungovat, si můžeme prodloužit obývák. A tak s ohřívačem, kdyby tady byl ohřívač, tak můžeš tady sedět v pohodě. No. No to mě by byl rampouch. No, čeho. Jona se balí k babičce. Jo, takhle zvusil mi to do jednoho, tak to musím navrátit druhé. A nechceš ještě, Jony, máme takový kufr velký, víš? No, kufr? Tady má jednu tašku totiž zbalenou. Tady si balí batoh. Ježiš, to nejde zavřít. A ještě tašku s věcma. Jo, no. Ty bys si měl vzít čepec. Však to on si bere. Štít, no. Štít. Je to lehké. Takhle si dáš pod uši, víš? To je moc krátké. Ne, to urveš, nedělej. Takže to zkusím, to zkusím. A mě to bude dobré. Ne. Na tvé uši to není dobré? Ne, to ne, no. Tak, máš to všechno teda? Co ještě bereš? Žížaly jsme chtěli a co ještě to chtěl? A meč! A i meč a štít? To budeš s babičkou jako bojovat? Ne, no, ještě se to bude. Jo, a ještě klavír jsme museli zbalit. Jo, máte adapter? Klavesy, ne, to co mám v pokojičku, ale mám ještě klavesy. Ne, to se nebudu brát. Ne? No, tak to mám do pokojičku. Ježiši. No Joni, tak to tam to, hoď. Tak a ještě tam máš plišák. To je jak Venca jela po zadku tady na tom. Dače, no bobe. Já vám to ukážu. Ona si sedla a ty já tam takhle. Zlomíš si to. Zlomíš si to, no. A teď hui, dolů. No. Já vám ukážu, jak by byla Venca. Ona šla a nedolů. No. A já dolů. Tak, takže žížaly, člověče, a co jsi tu chtěl ještě? Papírek. No, ty papírku. Chceš ještě třeba ty piškvorky nebo něco? Ne. Takže jenom člověče a to. Ale ne piškoty, piškvorky. Ne, to nechci. Takže berem žížaly a člověče. Jo. Tak fičíte? Jo, já odjíždím. Ale na týden. No to jo. Ale jak kdyby jel někde normálně na... Na týden, no. Výchur makaky, 4 hry. No šílené. Jaké hry? Šachy, žižaly, člověče? No a ještě máme klavír v autě. Jo, klavír, no. Klavesy. Chceme nám
Sašku, jedeš taky? Já, babička, že bychom se taky zbavili? No. Tak ten soupůjde. Ale totiž prudí, když my tady jsme sami a jo, když se zbavíme, tak jo. Ona prudí. Jo. Ona sedí u nás vždycky večer. Jo, čumí. Čumí, otravuje. Jedno děcko odjede a druhé chlupáte no. Tady. Tady se to je. Jenže ona chce, aby jsme tady byli. No, já vím, no. Tak jo, tak opatrně, jo, mrzne tam. No, tak čágo. Ahoj, Marko. Je tam, jsou tam úplně zmrzlé cesty. Já vím. Ahoj. Tak čus, Jony. Buď hodný, jo. Jako vždycky. Ahoj. Co? Tak co, je tu sníh? Jo. To je paráda, že? Jo. Hurá, krásně se to sype. Krásně se to sype. Ono začalo bez nížky. A my studí ruce. Studí tě ruce? Asi musíme do kapsy. Tak pojď. No, jedem. Krásně sněží. Jo. No, bacha, protože to klouže. Tak. Tak jedem. Chumelí se krásně. Jo, no. A fajná písnička k tomu hraje vánoční. Ne? Už jsme dojeli k babičce a babička to tu má krásně nasvícené. Krásně to mají. Babka to má srandovně. Babička? Babička to má jak v cirkuse, že? No, babka to má jak v cirkuse, no. Babička, sobíka tady máme. Jo. Krásně. To nezapla babka Maňa. Určitě. To se jenom na sobě. Tady to svítí. Tak. Je, to je hezké. Tak, zvoň na babičku. Je, oni už mají stromeček. Dívej. Prý nebudem kupovat velký. Co? Prý, že nebudou kupovat velký. Tak jak my. Ale není, je taky akorát. Tak zvoň na zvonek. Babička má fajný zvonek. Jo, no. Celkem starý, ale drvá. No ne, to právě je schválně tak. To je starožitný. Tak. Dobrý den. Už jsme tady. Tak, osvícuj. Přitáhli jsme tu i klavír. Prosím tě, on je jak kdyby byl navalený na týden. Tak jsem mluvila s babičkou, jestli tu klávesy můžou zůstat, to jsou totiž staré po mně. Ještě ty jsem tam dostala na šesté Vánoce, nebo jak jsem měla nějak 6 roků, tak jsem je dostala. Já musím nějak zavřít ten kufr, ale... Uj! Takže aby je tu měl, když tady bude u babičky. To fajn, ten sníh. To je také pohádkové úplně. Mám ráda tady to období. Když nesnáším zimu, tak před těma Vánocema to mám strašně ráda. Nejde mi to tady. Ježiš, tobě to tu krásně svítí taky. Jak jsem měla 6 roků, že na Vánoce? No určitě nějak. Tady. Nebo tak nějak. Tady jsou ty hlavní věci. Už jsi to vybalil? Vybalil. Kam ti to mám dát? Kde na to vždycky máte? Jo, na stůl? Tady jsou taky. Tady jsou dvě hlavní věci. Máte to krásné. Zapojíte? Jo, já vám dám ještě adapter. Dobrý den. Bavili jsme se, děcka, jupi. Ne, sněží tam? Já jsem tak jako vočna, že já s ním sedím furt doma, ale někdy to třeba se odprostit. Jo. Ještě se Benca se mění zase. A nám se to moc nepoštěstí, že se odprostit, protože my furt sedíme všichni spolu a furt všude jezdíme spolu, protože my jsme takový ňuňanci v kytní, že my jsme takový ňuňanci. Sněží tam? Sněží. Hodně? A jo, to jo, krásna tam je. Krásně tam. Mamka to má krásně nazdobené. Klára, chce. Ježíš Maria. No. Tak, už ty hypotéky klesnou, ať můžem postavit. No. Kde? Venco. No. Tak jsme to všechno plánovali a můžem si tam tak ovce možná postavit. No. Na to. Dab. Ovečky. Jdem na procházku nebo ne? Jen co, jdem na pro? Jo, jdeme. Jdeme!
Jdeme. A pak si, pak přijdem, tak si dáme kávu. S výborným štrůdlem. Jdeme na procházku. Jdeme na procházku. No. Tak jdeme, tak jdeme. Jdeme. Ale jdeme asi nahoru, tam bude všude přečka. Jo, jdeme nahoru. Tady, se, tady budeme vidět chvilku, nás uvidíte. Čekaj, pojď pod lampu. Jo, jsme tady. Tady. Černočerná tma. Jsme tu. Jedem se podívat na náměstí. Na stromeček. Na výzdobu a na stromeček. Tady to jde teď hezky vidět. Teď budeme vidět pod lampama. Jo, spíš tak jako mrholí, no. No. Ale ráno se probudíme a budou... No mohla by zamrznout ta přehrada, aby se mohli bruslit. Víte, to je tak fajn, Ježíš Maria, to je moje dětství všechno. Tak je napadlo s tím sněhem. Tak buďme rádi, že vůbec něco, aspoň něco napadlo. To zazí, jako, jo. A teď jsou výhlídky takové, že fakt má příští týden mrznout úplně a má furt sněžit, tak uvidíme. My už jsme na náměstí. Tady je stromeček tělický, krásný. No, výzdoba. Co? Říkám výzdoba. Pěkně to tady mají. Nasvícené. Ale domašky to mají. Kdo? Domašky. No. To je nějaká akce dneska. Jsi Mikuláš. No, něco tam je, no. Je, ale tady dneska. Jo, svítí to ten laser. Co? Ven co, dívej na zem. To, jo, našek tu loni přes. Jo. A skákal potom. Jo. Lítá to tu, no? Lítá, ale to nejde v tom foťáku vidět. No. Zatím jako nevím, co to je, jestli to je déšť, nebo sníh, nebo co to je. Ale je to trošičku, aspoň to, takové vánoční, je bílé, trošku. Je to bílé. Takže fajn. Ale není moc zima, že? No, ale ne, je to sníh. Je to sníh. Jo, no. My už jsme doma. Jsi zamlžená. Zamlžená? Jo. Jak to? Nevím, tak protože to je zmrzlé úplně ten foťák a tady je teplo. No, takže jdeme na tu kávu. Ono zase jde ven. Venco, pojď sem, pojď sem. Venušku, pojď sem. Wendy, my tady vytráme, protože to je strašný, strašný vzduch. Pojď, lehni si tu rambutečko. No, my si jdeme dát kávu. Vydat video, no, já a budeme si dělat pohodu večerní. Dáme si vínečko a budeme si sednout. Tak my jsme si tady nachystali do brudky, našli jsme si víno, koukali jsme na Queeny, na koncert. A jdeme tlačit. Tak my se loučíme dneska. Jo, na zdravíčko. Na zdravíčko a... My si jdeme užít jo. Tady. Pohodu. Dali jsme si tady. Pokud nás Venca nebude prudit, kde jo. Je? Šla si no? No nešla, ona nás to prudí. A když že ona nejde, tak nás prudí, že? Udělali jsme si tady do brudky, ukazovala jsi? No, takže. Takže. Ty. Nakaž to. Lehni si. Takže se uvidíme. Lehni si. Uvidíme se zítra. Tak u, dobrou. Zítra u 11. vlogu. 11, že? Jinak to bylo. To je už desátý. Jo, dneska je desátý. Dneska je desátý vlog, vlastně. Za 14 musou fanout. Šílené to letí, že? Masakr, no. Teď jsme byli v Podgoře. No. U moře. To není možné. Podgoře, u moře. Jo. Tak čau, ty lidi. Čus.